Dobře. Tak, teď do ticha ještě jednou. Národní divadlo Brno, Mahenova činohra, Kleopatra. Vítejte! Jistě poznáváte známé tváře Národního divadla Brno. Zdravíme všechny. Tady to mělo být, ale naše. Tak to bylo kamarádské pozdravení. Dvě postavy jsem identifikoval. Pokud chcete vidět skutečné obličeje herců, přijďte se podívat do Národního divadla Brno. Divadlo Brno. Defile s názvem Kleopatra. Režie a výprava Pavol Juráš. Děkujeme. Tam dochází k nějakému ovlivňování poloty, tuším, není to poprvé. No, mazlivá kočička se zaměřila na Ivan Večeřovou, pokračuje přes Šanta Kulen. I pan primátor bude pohlazen. Tak by to stačilo. Tak někdo dostane jiné pohlazení. Kdo políbení? Národní divadlo Brno, Mahenova činohra, děkujeme. Mahenova činohra odchází a my už teď můžeme přivítat divadlo Husa na provázku a jeho veličenstvá blázni Omáša Petr Šerhaufr, průvod shakespearovských postav z her Hamlet, Richard II, Perikles a Večer tří králové. Uvidíte Hamleta s neobyčejně velkou lepkou, spoustu luštičů neúspěšných sím, elfové nějací budou tam též a tu a tam i nějaký ten Richard. Postavy s velkýma hlavama přemýšlejí o světě, ptají se čemu věřit, výstředně přicházejí o vše a ještě i pak formulují fascinujícím způsobem Bůh ochraňuj Williama Shakespeara. Nevím, kdo líbí.
hora, tam najdeš stůl, kde nejsi sám. Najdeš tu, kde nejsi sám, Big Ben tam zvání, bez přestání, a ten program popukání skočí. Tak s budou a začne se smát, a tančí a zpívá nás. Na tím ten krásný kabaret, tolik kreje muží zpívá. Postane, druže, na opravy. A Jindřich VI. Dali svému průvodu jméno Prokleté luno mé semeniště smrti. Přivítejte královnu Alžbětu a Markétu, vévodkyni z Yorku, kněžnu Anu, vévodkyni Eleanoru, čarodějnici Markétu Žurdenovou, Klerencovu dcerušku Markétu, Plantažertovnu, Koriolovu ženu Volny, jeho ženu Virginii, římskou dámu Valerii, Welcome Destruction, Bloodend Massacre. A ještě se k ním připojí, dostal jsem informaci, travesty skupina Skandal Ladies. Vítejte Skandal Ladies! Koncepce se ujali Kateřina